Tak jo, zdarec lidi, vítám vás, je právě úterý 29, jsem se tak zamyslel. Jsem na procházce s Nikisem, máme takový pohřební období, protože slavíme jeho narozeniny, takže jsme měli včera jednu party a dneska máme další, protože máme velkou rodinu a do baráčku se nám to fakt nevejde, tak budeme to slavit na dvakrát. Jinak jsem dělal toasty, jako já tomu říkám club sandviče, jo, ale to nejsou vyloženě, ale je to se slaninou, s cheddarem, s kuřecím masem a hermelínem a normálně zapíct ty vole do grillu a bylo to úplně epesní. Pak jsem tam měl tatarák z hovězí, ale neměl jsem to ze svíčkový pravý, ale z hovězí kýty, nebo z čeho to bylo, z hovězí, bylo to prostě hovězí, ale ne ze svíčkovej. Pak jsme tam měli škvarkovku namazanou, ty úplně luxusní, a já jsem dělal stejky. Zkoušel jsem roast beef, ten se mi teda vůbec nepovedl, ten jsem vyhodil, poněvadž jsem si přečet pár receptů, jak se dělá roast beef pravej, a tam uvažovali s kilem masa, ne asi s 250 gramama masa, takže jsem to vysušil na troub, totálně. Jinak jsem se zase vrtal v kameře, jak je mým zvykem, já myslím, že takhle už to je finální verze, takhle budu natáčet. Jak vidíte, už jsou takové jinéčí barvy, mám tam nastavený profil desítkovej a mám tam nastavenou verzi pro a syn. Já vám něco řeknu, jo. Ty rukavice spravuju dneska už po desátý. Viď? Pojď sem. Rušičku. Už to začíná srat, tyve. Matka ti nemůže dát normální rukavice? Nemůže, viď? No, já si myslím. No. Za chvíli půjdem dom. Já musím zase dělat sendviče. Ukaž, kde máš prstíček. Máš vůbec někde prstíky? Ne. No, já si myslím. Dej ho tam. Tak. A co druhá? Hoši. Nevytahuj si to, nebo tě zastavu. Tak, jdem se projít. Tak, pojď. Teď točím na 4Kčko, 30 fpsek, závěrka samozřejmě 1.60, kdo se k tomu trochu vyzná. Teď momentálně scháním nějaký jiný objektiv, takže kdo má od Sony na prodej nějakých 18 třeba až 105, anebo 16 až 38 nebo 36, tady ty objektivy s e-bajonetem, tak mě dejte vědět, jestli to chcete třeba prodat, jak se nějak domluvíme. Protože tady ten není špatný, on taky je docela drahý, jsem se koukal, že novej stojí asi desítku. Jak jde teda? Je teda hrozně špatně, jo. Mám jsem tam samozřejmě sud od Heikala, takže jsme že jsme docela popíjeli a jako espumizant to jistí řečeně. A teď jedem od znova, že jo. Měl jsem asi dvě mandle, že jsem tam měl nachystanou mandlovicu a jegra. Rozhodli jsme se radši moc to nemíchat, což děkuju pánu bohu za to. Já doufám, že jsou jako zaostřenej, no, protože se na to tak jak dívám a občas jsou, občas ne. Ale AFko mě to ksicht sleduje. Samozřejmě chci natočit, jaký mám setup, jakou mám kameru, objektivy, jaký používám mikrofon, nastavení kamery, ale až budu mít čas, prostě do konce Silvestra nevím, jestli to dám. Chci ještě natáčet Jirmix s nějakým Futurem a Electrohousem a Bazhousem. Víte, Niki? Jo? No, ten se má nejlíp. Takže toho mám docela dost, zítra jedem na další pařbu, prostě nestíhám. To se omlouvám, tohle se stříhám dneska večer a zítra to bude na YouTube, což znamená středa. Jinak teďka je na Instagramu soutěž o ginger shoty. Máme spolupráci, dělají to na Jižní Moravě, má je to ze zázvoru a nějakého asi dalšího ovoce z kokosovej vody a ještě z něčeho, je to na imunitu parádní a je tam hromadu vitaminů a minerálů a samozřejmě to dobře chutná, takže jděte do popisku, máte odkaz na Instagramovou soutěž, jsem to řekl na Instagramovou soutěž a můžete soutěžit o měsíční dávku, což je litr 200, o 4 300 ml tady ty bomby. Je to fakt dobrý, je tam hlavně zázvor, což je parádní na imunitu. Co zima, ty vole. Samozřejmě jsou ještě v podzimní bundě, protože debil jsem si trošku zip posral. Takže nemám nic. Je tady oblíklý Nikísek. Víš, Niky? Jo? Niky, zamávej. Udělej pápa. No, to je hodnej kluk. Po tatovi.
Jinak, co se týká merče, tak asi po novém roce, to se omlouvám. Ještě je samozřejmě soutěž s pivovarem Heykal o 10 litrovek petek. Tam mám samý soutěže, budu zhánět další spolupráce, abych pro vás prostě ty soutěže měl. Niky Bacha, let, pojď, dej mi ručičku, kapucu, dej mi všechno možný. Mě nám maminka dala, dneska musí být krásný ještě. Tak opatrně ale, žádný bejkoviny. No, kurva, to je zima. Něco jsem chtěl ještě říct. Nevíš, co jsem chtěl Niky říct? Niky, nevíš, co jsem chtěl říct? Ne? Jsou krásné procházky. No vlastně, nemám hodinky, teď je kolem 9:30. Já zase budu uplotný. Jinak myslím, že se do nového roku neuvidíme, takže přeju hodně štěstí, lásky, neotravujte rodiče, přítelkyně, maminy, buďte hodný jako já, Bůh se vám za to oděčí. Třeba hodným synem, Vidniky, anebo dalším mimčem. Ty, kdo to neví, tak budu dvojnásobnej táta. Už se na to hrozně těším. Už nebudu mít čas vůbec. Takže vám přeju do nového roku hodně úspěchů v práci, ze vším. Samozřejmě furt hledám nějaký spolupráce, takže kdybyste něco měli, napište mě na Instagram spíš, než na e-mail, moc nechodím. Ale napište mě na Instagram. Niky tady bojuje s větvou. Tak mě napište na Instagram a domluvíme se na nějaké spolupráci. Takže se mějte, samozřejmě dejte zvoneček, follow na Instagram, follow na YouTube, ať vám nic neunikne. Samozřejmě členové, slíbil se vám nějaký EDM shopy, za chvíli tam máte a samozřejmě Jirmix tam budete mít dřív než ostatní. Jinak buďte členové, až skončí korona, my doufáme, že v prázdninách to bude ready. Tak, bude party se Steakisem v pivovaru. Což je pro členy, mám degustaci řízenou, to budete mít všechno zdarma. Pak se přesunem na terasu a tam budu 5 hodin hrát v kuse, nebo 6, klidně 6, třeba od odpoledne. Bude tam maso na grill, pivko, na pronému terasu, budu tam hrát zadarmo, vstupny budete platit a degustaci máte zdarma. Samozřejmě tam jsou ještě další výhody, tak na to jukněte. Už tam mám asi 6 členů, ale jsme silná grupa. Takže se mějte a na viděnou. Řekni pápa. Ty nic nevidíš. Tak no, řekni pápa. Pápa.